tu natáčí. Jo. Takže zdar. To se jmenuje Tevko. Neboli T2Vko. To já pro vás budu natáčet teďkom ty let's play. Jinak jsme v mým pokoji. A natáčím přes noťaz, takže je docela blbý. Co ty kolena mě to bolí. Páč mám z tenisu totálně sdílený kolena. Já mám to koukal, tak jenom takový pěkný pruh. Vypadá to docela blbě. Jinak tady můžete vidět můj diplom z tenisu. Tady je s mistrem světa. Vlastně fotka. Kdy mě bylo 9, 10, 0, nevím já. Jo. Jinak mám tady bordel, jako jsem tady snad nikdy ještě neměl. Kecal jsem prase jak svině. No ne, to zase tak ne. Ale mám tady docela bordel, pozumte sami. Dobrý ne? Ale dělá to prasátko. Oh yeah. Oh yeah. Já si vidím v televizi. Jo. Protože provádím uklidek, protože mám takový bordel. Jo. Jsem si měl to připravit, než jsem začal natáčet. Teďka tak jako říkám. Já si bezvadnou šortovku. Jo, který vypadá krtem. Takže nás byl, já udělám si nějaký pěkný háro. Na mě nějakou kouká nějaká holka. Ne, to ne. Jsem nějaký největší debil. Jo. Jinak... Můžu vám ukázat můj batochabec. Takhle je fakt blbý docela s ním chodit. To je můj bagel. Ten je bagel. OK. Jo, teďka doufám, že mě rychle nejpadne z okna. Jinak tady to je... venek. Bydlím v Český Třebovej. Docela jaký... Takhle to vypadá jako malý město, ale on je docela velký. Ten by to určitě zabralo, celý projít. Tak, tady to je naše zahrada, ten bazén, hnedka u nás. Tamhle jsou sousedí, kde bydlí můj kámoš. Jo. Tady je velký barák, taková ta dlouhá ta. To je naše firma. No, my máme pak ještě jeden sklad velký, ale ten je daleko. Ten je někde u roce a tam vlastně odebíráme všechno, co jde. Jo, já si rozsvítím. I když mi do toho nepomohlo. Jo, ježiši. Ne, to ne. Jo. Jinak... jsem fakt jako docela dost zažraný do toho tenisu. To jako vždycky si rád jdu zahrát. I když každýho si skoro furt otravu. Pustě. Hello. Blbý. Tady zkouším nějaké efekty. Dělám si prvně. Ty vole, já hořím. What the fuck? To je trapný. Jsi pryč. Jinak ty videa zbývá 10 minut, baterie téměř vypíte 10%, pokud potřebujete s počítačem dále pracovat. Buďte je připojte do sítě nebo je vypněte a vyměňte baterii. Jo, umím číst, je to dobrý. Jinak, začneme s Let's Playem asi. To z Mafie, nebo z Minecraftu, nevím jak chcete. Jinak je mi 13. Já vím, vypadá na 30, jasný. Ne, je mi 13. Mám problém s teďka nějakou vyžvejknout, vždycky si furt kecám, tyjo, najednou se nemůžu vyžvejknout. Jinak ty videa teďka jsou prázdniny, že jo? Super prostě. Co chceš, jo? Prostě prázdniny. Takže...
videa budou častěji než ve školním roce. Protože ve školním roce jsem ještě jeden kanál neměl. Jo? No. Jo. OK. Takže to by bylo jedno. Budu rád, když mě vůbec dá někdo odběr. Což jako já nečekám, tak za půl roku. Nedejte až ten odběr. Ale tak jako můžu to klidně teďka, jako mě to vadit nebude. Ne, byli byste hodný. Jsem zvědavý, jestli se vůbec někomu bude líbit moje tvorba, videotvorba, let's play tvorba, gameplay tvorba. Jak tak? Heh, OK, teď to nám dolů. Místnost a teď to nám taky dolů. Jo, jasně. Jinak, co tady mám za hry? Řeknu vám to hnedka. Virtua Tennis, Transformers, The Sims, Quantum of Solace, což je vlastně James Bond. Prince of Persia, The Sense of Time, Need for Speed, Mafia 2, Gothic 3, El Matadora, Call of Duty, Brothers in Arms, NHL, Mountain Blade, Minecraft, League of Legends a GTA San Andreas. A ještě Call of Duty 4 Modern Warfare a Battlefield 2. Jinak by to bylo asi pro dnešek všechno. Budu rád, když se na to někdo kouknete. Čau, ahoj. Čau.